Čau, nazdar. Představte si, že neděle je sice od slova nic nedělat, ale já dneska dělat budu a budu dělat to, že budu hrát Hogwarts, že budu hrát Hogwarts Legacy, tu gamesu, kterou jsem si úplně brutálně zamiloval, aniž bych to tak jako vůbec čekal, aniž by mě to vůbec napadlo, že mě to tak moc jakoby bude bavit, že mi to tak moc jakoby řekne a kdyby na mě ta hra mluvila, nebo co. Prostě snažím se tady sakra říct a přiznat se tady na úvodu streamu, že jsem se do té hry zamiloval, i když nejsem úplně buchy jaký fanoušek Harryho Pottera a že prostě s radši potrpím na nějaký drsňácký věci, zabíjačky a spíš jako něco rádoby dospělýho, byť samozřejmě bavit se o hrách, videohrách, jakože jsou dospělí, už samo o sobě zní divně asi, ale určitě mi jakoby rozumíte, když chci říct, že jsem sám překvapený z toho, jak skvělá hra tato gamesa je a jak moc mě to baví. A i ty rostlinné věci mě tam baví dělat, jako například chovat zvířátka, chytat zvířátka a potom jim stavět takový krásný jakoby zázemí a starat se o ně, krmité. Ale samozřejmě hodně mě baví i ta akční část, ta akční složka a vlastně ta možnost používat kouzla, sesílat kouzla, používat všechny ty vychytávky, který má naše hlavní postava. A celý je to takový hezky barevný a zároveň pohádkový, ale i temný, jo. A prostě jako opravdu je to něco. Tak, additional content. Tam žádný není, dneska jsem snad viděl. Hele. Cože? Tuhletu masku jsem ještě v životě neviděl. A ono mi to tady doslova říká. Jako kdybych jí snad měl, nebo co? Já jsem jí získal teprve nedávno. Tak to možná se otevřelo až potom pozdějš. Já teď jí mám na sobě. A mimo jiné teda jsem oblečený jako nějaká varianta superhrdiny z Bradavic, protože mám pláštík a masku a jsem jak nějaký Batman nebo něco podobného. To mě na tom taky hodně baví. Takže přátelé, jdeme pokračovat. Ukážu vám, co jsem tady vyrobil, protože naposled jsem byl tady. Dneska jsem se tady asi hodinku trošku jako stavěl. Nadar. A postavil jsem si tady zatím jenom tohleto. Tady mám jako ohniště. Tady mám nějaký domečky, tady pěstuju nějaký ptáčky, nebo co to je. Můžete podívat. Pré kolibříci. Ne, nažár, ježiš, tady se nám narodil malej Ježišmarja. Ten je ještě roztomilejší mnohem než ty jeho rodiče, samozřejmě. Jak má ty krátké nožičky, no to se z toho zblázním. Tak. Musím ho pohladit, já prostě musím pohladit. Vem si tady z něj matroš. Podrobujeme tady všechny zvířátka. Nakrmený jsou, protože se o ně hezky starám. Ale takže tady jsem udělal tuhletu část takhle, to je taková vesnička, tady mají líheň. Tady si můžete pěstovat své vlastní zvířátka. Musíte najít jenom prostě samička a samičku od jednoho druhu a můžete je udělat. Můžete jim tady zařídit příjemné chvíle a za půl hoďky tam máte mládě. Jde to jenom jednou, koukal jsem, že víc jakože můžete pářit prostě fakt jenom jednou každý druh. Nevím, jestli se dá potom pářit i třeba v tom jiném světě, protože dohromady mám vlastně 3 světy, v kterých můžu chovat zvířátka. A říkám si, že to možná trošku přeházím. A přece jenom tady by to taky chtělo něco většího, tady běhá jenom takový malý... Tady běhá jenom tady ty maličkatý zvířátka. Ale já tady podrbuju ještě tady kačera. A tady jsem si pak udělal takovou jako
A tohle už nejde, jo. Až za 4 minuty, prej. Tady mám jako rozestavený takový místečko, takovej svatyně, nebo takový speciální místečko, kam chci vysázet hlavně potom tady zeleň, nějaký keře. Takový chillovací, jakoby, místnost, nebo místo. No a tady taky asi jenom nějaký sezeníčko, nic velkého. No tady už mám postavený jeden strom, pěkně. No takže takhle to tady vypadá u mě. Teď si to přeplácat, ale chtěl bych to tady jako toho mít jako dost, no. A plno věcí se mi ještě neotevřelo, takže není kam pospíchat, já nevím, jak moc pozdě se to otevře po dohrání, nebo po jakých questech, nebo jak to funguje. Nemůžu to rozbít, že jo? No, bych se divil. No. Ještě jsem nepohladil tady ty malý. A tady teda musím sehnat holky, já mám tady jenom samý kluky. Pustin fur. No, takže takhle to takhle vypadá u mě. Čau Zipiku! Nazdar! Jestli počítám dneska s tvojí nočkou, bráško, no hele, do 12, no. Protože já mám teda zítra jenom easy job, ale musím stát. Budu zítra pracovat maximálně hodinu a půl, ale musím tam být včas, takže. Bohuželations. Koukej, jak jsem si to tady krásně vytvořil, tady, hele, tamhle mám krásný zázemí. Tenhle ten vysoký strom jsem si tam normálně dal úplně sám. No já jsem ho tam vysadil. To je hustý stejně. Tady by to chtěl nějaký keříky, nějaký skalky třeba bych tady dal, jakože to je taková jenom ploška. A chtěl jsem si ještě stavět tamhle nahoře a třeba tamhle nahoře bych si udělal nějaký hrad, bych si postavil. Takže to prostě nejde. To oni mě nenechají. Je to boží. Tak další světy si necháme někde na příště, teďka jdeme rovnou na úkoly, já dneska nemám moc času. Jak jsem tady už naznačil Vojtovi. A tak prostě musím utíkat spát dřív dneska než poslední dny, protože ráno práce. Aha, tady jsem plnej. Thunderbird beru. A rovnou se tady udělám další. No jasně. Tady mám co? Focus Potion, dobře. Tady udělám další. Tady mám někde zelený, co? Maxima Potion. Invisible. Tyba, tak já jsem toho tady udělal. Tady můžeš lítat, tyba, teď je zima. Tady bude Edurus a Edurus, dobře. Maximus Edurus. A tady to nemůžu, protože mám plno, tam je 25 strop. Takže tady uděláme něco jiného. Třeba neviditelňáka jednoho. Tady uděláme jednoho tohoto. A tady uděláme jednoho modrýho. Asi dává smysl si to nechat tvořit tady, že jo, když člověk a to má. A teď tady všechno poberu. Ať mám výbavičku pěknou. Tak. Agresivní zelíčko. Tady mám nějaký Knogra Spring, ale tady ten stoleček by to možná chtěl ještě jeden, ty vole. Mám takový pocit, že se to hodí. Kam ho dát? No a počkám ještě, až budu mít víc soch a pak to tady trošku předělám. Teď tady mám tuhletu zbytečně velkou. Ale líbí se mi. Uvidíme, o kolik se to ještě zvětší, jako v průběhu té hry. Ano, můžeš si tam vysázet stromy.
A nejenom to. Můžeš tam pěstovat zvířátka, starat se o ně, krmit je. Astronomy tables tady, jo. 1-0, no, tak nic. Co pak máme tady? Jo, já jsem chtěl začít vlastně tím dračím vejcem. No to jsem včera jsem měl 8,5 hodiny dlouhý stream a bylo to boží. Prostě mít jako opravdu prostě 8,5 hodiny na to hrát tuhletu hru je prostě fantastický. Takže já mám spichasní tady, jo. Takže bez váhání jdeme. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. To už řekl tolikrát. It's not like her to forget. Že hned první quest bude, že půjdem za drakem. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. How do you track a dragon long after she's gone? Tree canopies, burn marks, things like that. Well done. Well You done. certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Of Shall we leave course. now? If that's all right, I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Dobře. Ve mně tam holka. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. That sounds straightforward Takže enough. jdeme We na to. should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Jdem na to. Jdem najít draka. Let's find the dragon and return her egg. Jo, vrátíme jí If she sees us flying vejce. about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. We should stay on Oh, foot. and one more thing. Let's not agitate her. Revelio. Let's know she's been through enough already. I'm ready when you are. Dobře. There she is, above us. There she is, nad námi, jo. Mapu nemáme. Did make it home safely. Oh my god. Looks as if she wasn't collared like the other dragons. Find the dragon's nest. Ty krásko. Doufám, že bude friendly, paní dračice. Jako když ji vrátíme vejce, jak by mohla být, že jo? A holka, to jsme my jsme ti pomáhali. Wondering what happened to her egg. My jsme ti pomáhali. My jsme hodní, nemusíš nás jíst. For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Accio! Incendio! Levioso! Expelliarmus! Ty dračí kosti. Oni si tady pro ní byli, no, takže oni tady samozřejmě šmejdi asi museli zabíjet pustoši, že jo? A koukám, si s nima poradila. At least 10 usually. Where are you, Smithy? Though you were joining on the Borneo, I know you have your hopes.
about the fighting ring, but the true gallows are in Arkamantulas. You would believe how much Violet had made a few days ago. Arkamantula, to jsou pavouci, ale... Keep in touch with each other. Revelio. What? Krásný místečko. She's breathtaking a taky really scary. Repair from Fantastic. Jsou screenshoty jako svině. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like... Revelio. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Lucky for us. No, jsem velice zvědavý na dračí doupě. Off a graphorn. Or just raring for a fight. To je to hoří, tady už asi holčička škrtala hlasivkama. Ale tady máme. Aj, teď jsem to propas. Mě zajímalo. Doufám, že bude friendly, jako já s ní fakt nechci fightit. Tak neboj. Já ji nechci, ale... Wait here, I'll run ahead. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe. To se asi nepamatuje. Ty dělej! Ach jo. Jako zneviditelnil bych se, ale myslím si, že to nepomůže. Ty vole. Ty vole, on... Tady to je tak debilní, on to dělá sám, že jo? Tak děj, ty vole! Ježišmarja! Tak jedna dementní, tak... Tak ty vole, kámo! Tohle je strašný, ty vole, automatický vole, krčení! To je bezmoc, ty vole. Watch out, it's her domain. She'll make... Keep at it. We've just got to make it to the nest. Skvělý úsek, ale nesmyslně dementní design. Tak udělej kotrmelec, vole, utíkej. Dělám kotrmelec, ono nedělá, vole. On chvilku je přikrčený automaticky, neběží. Pak se najednou rozeběhne.
Strašný. Too warm, if you ask me. Revenge. I don't suppose she listened to reason. I normally try, but we're well past that. Tamhle budu muset opravovat. Tak se přikrč ty debile sám, ty vole. Ježišmarja, to je hrozný. Houra, teď to poprvé udělal tak, jak jsem chtěl. Jo, ty vole. Sorry, holka. She's leaving! Quickly! Brilliant. There's the nest. We're almost there. Jo, jenom se tady natrhám houbičky, moment. Teď budeme opravovat. Why is every bridge here broken? Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Já chci, aby byla s náma kámoška, aby se nám odvděčila, ne? Hop. Sorry, tohle si musím udělat. Hustý. Hustý. Odnes si hezky svoje vajíčko, holka. To bylo hodně intenzivní, co? Jak na sebe koukaj. That was brilliant! And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And We survived returned it. her egg. Zdravím, nově příchozí, jak se máte v neděli večer? Doufám, že máte náladu na trošku Bradavic. Já už nějaký mám tady. Ne, nemám samozřejmě, ale zakčeně jsem to dál svou dnešního streamu. Mám Bradavice. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless... Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Dobře, co s čím sleduje holka? How could I have been so blind? What? Come now, don't be stingy. O čem mluvíš? New instruments are... Ona se mi zase ozve. Teď ji nebudeme řešit, jdeme rovnou na další quest. Další questations. Mrkneme, jak dopad screenshot. Ukáž. Ukáž se screenshote. Jo. Tenhle dopad velmi dobře. Jo, takže teďka uděláme tenhle ten vedlejší úkol se Sebastianem a pak uděláme hlavní úkol se Sebastianem. Já myslím, že se jdem naučit zase nějaký nový kouzlo. S tímhletím zlobivým klukem. Jdeš do desky, Sebastian. Počkej.
Aha, tam mám něco jiného, dobře. Jsem trošku zmatený, ale dobrý už. Ty vole, jsem se nevšiml, nikdy jsou tady tyhle voka. Sebastiane. Smuggling spiders into school? I jolly well hope it was worth the months of detentions you earned yourself. Do yourself a favor and get a real pet, a cat or a toad or just something normal, for Merlin's sake. Počkej, ale on vlastně... My s ním máme dva úkoly, jeden je příběhový, druhý je vedlejší. A oba se odpalují tady dole, ne? Doufám, že to bude nějak oddělený, no, to je jedno. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. I know we had to do it to open the scriptorium, but it's not something I'd want to repeat. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Revelio. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Ano. Dědečku Voldemorda. I'm not letting this go. Aha. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Poor Anne and Sebastian. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I practically lost Anne. I can't lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Hele, jenom na začátku, když projdeš tutoriálem, přijdeš do té školy a tam jenom je ta scéna s tím kloboukem, takže vlastně stejně jak ve filmu. Akorát se ti to zaptá na dvě věci a z toho ti to něco nabídne, ale ty to můžeš kdykoliv. Nebo ty si pak ještě můžeš sám vybrat, kterou školu, kterou kolej, takže tě to nikam nenatlačí, prostě fakt to uděláš to podle sebe. Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Aha. To víš, že jo. Revelio. A Revelio. Neříkám, se tě to ptá, ten klobouk se tě zeptá na dvě věci a pak ti něco nabídne. A ty se vybereš ze dvou možností, ale můžeš si tam vybrat, nebo potom si nějak můžeš ještě to změnit, takže je to jakoby jedno.
A fakt to tady jakoby vůbec nehraje roli, takže... Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Yes, I'm proud very much. Tady nic, jo. Když tady mám přímo... Speak with Amit. Dobře. Může jdem po tomhle. Wow. Hello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Dobře. Chlapeček nás teda dožene. Aha, tady nemám udělaný vůbec ten bod. Cestovací. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Ale fuj. Levioso. Ale to jsou hrozný čmejdi tohleto. Incendio. Levioso. Glacius. Crucial. Defender. Bombarda. Jo, a jsem docela rozjetej. Ty krásko, dobře já. Ještě jeden, jo. Dobře. Další jde. Ty krásko, tady je docela dost. Tak jo. Budu mít větší damage na ně. Ty vole! Bombardino! Ty vole! Já hezký času z toho jako mi dají ale voní damage, ty vole. Dobrý. Hello. Do you have anything for sale? Hello. Hello. It's not overnight. I'm Priya Treadwell. Hezky. Co What do máš? you have for sale?
Co máte, paní? Let's have a look, shall we? Shall we? To víš, že shall we? We shall. You won't be disappointed, I can promise you that. I can promise you that. I didn't think I'd be the one doing the buying. Tak, to je So všechno. nice of you to stop by. Lumos. To nemá vliv, co? Na tyhle ty. Jaká jeskyně. Ale balony. No, našel jsem kámoše. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metalworker. If we are to Renowned work together, metalworker. I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Armid. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it. I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Takže jdem start mission, přátelé. I will await your return. Počkej, až se vrátím, ano. I shall see you soon. Na to ale tady potřebujeme tohle si dát sem. A to je asi celý. Jo. Takže enter the Goblin Mine. Takže jdem do Goblin Mine, tam už jsem stejně chtěl jít dlouho.
To už se chystám, hele, takovou dobu. To akorát vyšlo krásně. Chtěl jsem tam jít teda asi jinudy, ale nevadí. Aha. Door is looking at us. Takže to jsou ty bedny. Stejná mechanika jako u těch koblních beden. Čiže tady to nevidí. Bylo vykulený to oko z toho úplně. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. These machines operate on steam. Interesting. Incendio. To si pod náma tady ta druhá chodba. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Incendio. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Lodgok, to say the least. Co on jako udělá? Ty idiote, to mi neříkej, že se o ně musím starat. Já na něj seru, vole, už tam měl dávno stát. A teď je na druhé straně ten debílek. Revelio. Jo, tady docela je pár. A co tam říkal, že prej nás nesmějí vidět. Já tady začnu asi. Kam přišel? That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Ahmed. You have my word. You have my word. Máš ještě slovo, že tě tady provedeme v bezpečí. Being watched by a door. Ano. Yes, of course. Back here. We won't get through as long as we can be seen by that eye. Takže to se týká fakt jenom těch dveří. Revelio. Incendio. Co je tohleto? Co jsem tím udělal? Hele. Aha, jsem se dalo jít asi dvěma cestama teda. Jo, tady je bedna. Hola, zlatý věci. Revelio. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Tak si z toho neudělej.
Let's take a look around our meet. See if we can find any plans. Bound to be a schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. There must be more notes around here. What could they be building? Jsou nahoře. To mají kuchyň. Tady si goblini vaří nějaký pochoutky. Já vlastně ani nevím, co žerou goblini. Asi pavouky. Co takýho. What? To bylo trošku divný, ne? Jsem okolo toho prošel jenom. Člověk okolo toho projde a ono mu to na mě vybouchne, ne? Co včera toho, co stál nejblíž? To je nějaká. Ty krásu, tak já jsem dobře hotový. Jak můžu být hotový? 9. To je dost divné. Revelio. To je trošku problém. Tohle je trošku problém, přátelé. Já mám to flitu, tady. Já. Z nějakých mě neznámých důvodů, byť jsem dneska teda jako... Nějakou práci jsem udělal, ale taky jsem jenom třeba seděl a hrál. Z nějakých, možná i z toho, že jsem nebyl moc na vzduchu dneska. Z nějakých mě neznámých důvodů jsem utahanej dost. Jako stylem, že zívám a no mé bych nejradši šel lehnout. Já taky tím, že tu nikdo nejste a nikdo se mnou nepovídá. Vojta pracuje. Tady jsi tady jedinej, kámo, dneska jsem překvapený. Tak co, kluci? Koho zaklejem? Tady to blbce. Dobře. Vybral jsi to sám. Já vlastně nevybral, já jsem si tě vybral, ale to je jedno. To je nějaký ostrý. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Další boiler. Ty vole. Incendio. Accio. Revelio.
Revelio. Splněno. Říkáže, ježiš, teď jsem co lek, ty vole. Dostal jsem nějakou židličku, brej. Proč? Mám tu snad ještě něco zapínat? Revelio. Já se to vypnul tady, takže můžu jít sem, ne? A trošku se tady zredukujeme jejich počty. That should be the last of them I'll meet. Revelio. No, kde to zase zapálíme? To tady stačí jenom tohle? No, we don't. Tohle jsem otevřel. Tady by se ještě mělo dát tahat. Ale jsem tam pustit tu páru. Aha, já si tady, ale. Jej. Je to tady. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. There must be a quicker way out of here than retracing our steps. Tady to nejde.
To je příšerný, jako takovýhle záznam i takovýhle stream v tomhle stavu. No. Revelio. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Run Rock. Level Lock 2. Že bohužel nic. Četl jsem na Vortexu, že nemají v plánu žádný DLCčka do toho, což jsem docela jako teda čuměl. Třeba minimálně ten fanfrpal, jakoby, a tady by se to fakt říkalo o nějaký pěkný rozšíření. Vzhledem k počtu hráčů. Ale oni možná mlžej. Heja. Ještě jednu věc. Na sebe tady otevřít okno. A tady mám fakt docela vedro. Jo. Can we please talk? That wasn't so bad, Byl dobrý. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get... Without further ado, adieu. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Skoro vypadá, jako kdybych to tam neměl hotový, to mi přijde divný. Collection chest, no, tak tam je ta jedna ještě za těma dveřma, no, tak já nemám dvojkový remikání. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who'd set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So,
To my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Dobře. Aktivujeme. Ale koulička. A kde bude? Důlek. Tady? Jasně. To nebude moc těžký, ne? This looks intriguing. No tak. Kutálej se. Hej. No tak. Vracet sem. Hej, vracet sem. Čo si děláš srandu? Už zůstaň. Dobrý. Jinak temnej Morguel. Arresto momentum. Confringo. Ale my jsme udělali level. Takže asi dám to healování. To jsem chtěl. Talenty. Tohle ne. Core. A healovačky. Which one heals the greater effect? Yeah. Už se hodí, to už jako na tuhle obtížnost v téhle fázi hry. Rozhodně I need it. Rozhodně.
Hele, má nový koště. Jo. Hele, sell materials, increase storage for gear. Dobře. Ještě něco? Ne. Hele, tročička. 100 goblinů jsem si jimul. No, u té, počkejte. 160, 190 celkem. A tohleto 56 wizardů. Dobře. Počkej, to koště jsem si chtěl vzít. Tak s tím na těm přistanem. Ale si vzít nový koště. Tohle to není vytuněný, co? Počkej, tohle to mám. Tohle to nějaký moje nový. To je divný. Night Dancer Broom. Jo. Arresto momentum. Co tam rozjebal o strom? I've heard centaurs quieter than you. Nic, prosím tě. Uklidníme se. Z bombarda na mě jede, že jo? Takže jsme ve fightu, já jsem chtěl být trošku nenápadnej. Že jo? Perhaps not. Perhaps not. What? Je mi trošku líp, ale furt se mi chce spát. Máme tam zase slepičku. Jo. Incendio. Tak co, kluci, kdo se tady se mnou utká? There you are. Look what you've done here. You played for that. Expelliarmus. Coward. Incendio. That's mine. Hard to pin down. Let's play. Levioso. Accio. Did I hurt you? Expulso. Nebojte se, kluci, mám pro vás ideální kytičku. Rozbíjí štíty, kdybyste nevěděli. Tohle to byla vyjebávka. I'm embarrassed for you. You took that goblin. Going to use your Had enough? Had enough?
Co nejlepší tyhle fréci, ne? Tam dostávají takovou bídu a týpek, vola, už máš dost, víš co, no to bude. Si sami sobě lžou? Jak ty díváš, prosím. Chci být odpočatý a plný energie. Ale bohužel se mi to nedaří. Hehehe, bylo dobrý. Tam máš zavřenýho pejska. Vlka teda, respektive. A pustím, on po mně půjde, ne? A zkusíme to. Tak pojď. Počkej. Tohleto zvíře jsem ještě neviděl. Tyva, to musím chytit. No pojď. Docela hbitá číča. Ne, neotravuj mě teďka. Nemám na tebe čas, ty troubo. Nemám na tebe čas, říkám. Kde je ta číča? Kde je ta číča? Ty děláš si srandu. Tady je. Ty teď tady normálně zmizela. Jsem to viděl. Ty vole, tak to je podělávka. To je podělávka, za to může ten blbeček tamhle. Ty krásko. No jdu si to s ním vyřešit teda, ale. Aha, back for more. Aha. Chlape, budu tě šikanovat. Ty vole, jsem potřeboval, to je ještě druh, který nemám, že jo? Of that encampment. Revelio. Čestka. A mám to tady odškrtlý, takže to asi je hotovo. A tady jsou ještě alebedy. Revelio. No, dobře. Tady by si to ještě mohlo říkat o něco. Ale tady jsem byl. Takže dobrý. Talk to Poppy. Jdem za Poppy. Už asi víme, teda už konečně snad ví, o co jde, protože minule tam úplně žasla, že přišla na to, co se stalo a zmizela a vůbec
Nám to jako mi neřekla, že jo? Na co přišla, nebo o co jde, že jo? A pokud se s ní máme tady nahoře? Ne, tady. Oh, good, you're safe. Tak co, Poppy? O co jde? You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. I'm sorry, Poppy. I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. Snidget, jo. Snidget je to, co nahrazovalo tu zlatonku. Bylo nějaký zvíře, to bylo v tom kvízu. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures. Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! They'd want the Snidgets protected at all costs. Sounds as if tak jdem si pokecat s kentaurama. Questy pro tuhle holku jsou nejlepší. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. Dobře. Tak, co děláme mezi tím? Shadow of Mine. Meet Sebastian. Tak jo. Jdem tam. Trošku mě ten spáneček lehce pouští, ale ještě přece jenom možná něco. Jestli si dám ještě jedno kafe možná. Já vím co. Pardon, já si omlouvám. To je strašný. Minule mi pomohlo na tohleto dát si panáka. Takže já si možná dám malýho panáka a udělám si ještě jedno kafe. A jestli mi to během půl hodiny nepustí, tak to vypnu a dnešní stream bude mít ani ne 2 hodiny, ale... Hned jsem tady.
Čau, jsem tady. Jsi tady, Vojto, ještě nebo spíš, vole, nebo co? Jsem si přinesl toho panáčka, že si dám, tak si ho dám rovnou. Tatranský čaj, vole, A je tady naděje, že mi to probere. Broom Racing Event, tak na to teda fakt nemám náladu. Chceme jít do World Map. Tady hore mora. I've always said travel broadens the mind. Wonder who lives here. Tak jo. You've made Upper Hogsfield safer, and for that, I thank you. A thank you. No tohle mě teďka tady prodám. Všechno. Thank you for passing through. Welcome. Uni de Milos. Anna's getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Yes. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Jsem tady. Tak co, Sebíku? I'd been so distracted by the scriptorium and Slytherin's book that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Brookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? We need to see what they're doing, but let's not draw their attention. Very well. And I still have that wooden symbol we found in the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. Dobře. Avoid detection. This is stealth mission. There they are up ahead. I'll let you lead. The wizard will have no choice but to submit. But no one enters this mine. Kill anyone who tries. Ranrock's loyalists are out for blood. Tady to celkem easy na proběhnutí. I'm famished. Aha. This is going well. We make a good team. Zatím. Zatím, dědečku. Ještě tam nejsme. Once again, we can fight our way through or be discreet. You know which one I'd choose. Jo, počkej. Perhaps we can find an alternate route up ahead. Já jsem mi tam mohl sesekat. Ale nechci se schovávat. This is where you will fail. Se nemyslej, kámo. You're making this too easy. Trc. Si ke mně umí teleportovat, ten mě vždycky sere. Konec. Dobře ono. Dobře ho simul. Já myslím, že už jsem tady byl, tak nebyl, dobře. Dobře, spletu. Jo.
Dobrý, jsi v pohodě. Hele, ambush 1. I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. How nice. Spiders! Přesně, ty vole, my jsme specialisti na pavouky. Sebou nosím sprej neustále. Neustále mám sebou sprej proti pavoukům. A chci jít... Pojďme si mout ty týpky nahoru tady. Nakonec jsem si to rozmyslel. Ježišmarja, tady se mi dostalo úplně špatný. Pojď sem, kámo. Trošku si zahoříme tady. What are you doing? What is this? You won't get away with that. Incendio. Fucking the inevitable. Nádhera. A tady už jsem byl. To už jsem to taky jenom vyčistil. Takhle na ten hard je to akorát, no. Mají velkou damage, to musím říct, že fakt jako hodně to bolí hodně. Ale dá se to víceméně bez problémů. Nějakých větších. Je tady dole něco je. Jsou krystaly, to teďka prdím. Takže jestli jsou v dolech plných pavouků, tak by tam zase mohla být nějaká pěkná pavoučí královna. Čím větší, tím lepší. Hele, pavučiny. Tohle to vede kam? Making quick progress. Co to je tady? Jo, to je mrtvý pavouk. Fuj, to vypadalo divně. Fuj, ty máš kleslou prdel, to jsem si předtím nevšiml vůbec. Aha, tady se to dalo obejít, jasně. Fuj, ten byl hnusně lesklej, ten spider. Tak. Řekl bych, že jsem už probranej. Má fakt panáček a pak mě to probere. To tím cukrem, co v tom je. Všude samej pavouk. Doufám, že budou zabíjet i gobliny, tyjo. For better or for worse, we're in. No, moc to nevypadá. By the way, tady jsem taky byl, nebo v něčem hodně podobném už teda. Nazdar. Ahoj, pozdravuj tam dole v té homojský jámě. It was closed after accidents were reported. Now I see why. Tak děláš si prdel. Ty vole, jako z jakýho důvodu se tam nechytil ten trouba? To jako ještě nevyhořelo, nebo co? Počkáme ještě chvíli, jo? Poprosil bych... Co? Sakra. Co máš za problém, ty vole? Bílí kouzelníci neumějí skákat, ano.
Jdu sem, abych se ujistil, že běžím. Hurá, děkuji. Tak, dobro. Tady dolů asi teda bude muset jít. Tam by teoreticky mohl být fight s něčím velkým, což by mohla být právě ona pavoučí nějaká velká samička. Možná sameček, ale fuj. Možná i sameček, ale víte jak to je. U pavouků jsou vždycky ty větší svině ženský, a ona nejenom pavoučku. Samozřejmě i u lidí. Ale... určitě. Bude zakletej, Ferdo. Ty budeš dělat velký hovno. Jsi to trošku špatně spočítal, chlapče. Too many. They definitely think there's something here they want. Jo. Wingardium Leviosa. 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 Je tam... Ono co je ještě? Tohle sebe to nejde. Mám maximum lékárniček, takže víc už jich nevemu. Nic jo. Dobře. Hele. Já chci sochu pavouka, já prostě chci mít obrovskou nechutnou děsivou sochu pavouka. Jo, akorát to spadlo. It's no wonder spiders give people goosebumps. Husí kůže? Fangs, or any number of endearing qualities, really. I am smashing. Tyba, tady by mohla projít nějaká úplně gigantická tarantula. To bych se smál. A hned potom bych se zesedal strachy. Ještě tamhle opravíme mostík. Tady spálíme pavučiny, aby jsme se mohli vzít nějakou krabičku. Ježišmarja. Ale jsou tam, tyhle, to jsou dvě máme hnedka. Tohle dává smysl, no, to je jako... Tady by jako mohly být tyhle spideři ve velkém, ve armády. Repairer. Revelio. Krabica. Dávej. Ježíš, rybička. No nic, necháme je, když rybičkou. Hele, tohleto. To by taky mělo jít.
Mám to tady zapálit, nebo co? Nevím, jestli k něčemu bylo, ale když už to tam takhle čekalo, jak jsem to zapálil, že? Normální věc. Ale začínáme tady nacházet mrtvý gobliny, to se mi celkem líbí. Hele. Nazdár, kámo. To je něco novýho? Venemus. To jsou Venemusů značky, ne? Tak to byl rychlej proces. Krásný. Incendio. No, a tady jako jed na mě furt působí. Dává mi to damage. To je tady docela trpěli, ty vole, kluci. We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. She would at that. Počkej. Ranrock's loyalists all but Když mám jít tady a cesta vede tamhle, tak musíš jít tamhle. Ježišmarja. Lumo. Takže jak by nestačilo, že je to tady plný pavouků, tak tady ještě musí být tady ty hnusný hadovitý kořeny. To zapálíme. Ježišmarja, fuj. Hele, collection update. Lenhaj, cože? Co to jako bylo? Já už vím, to je nastavení u příšerek. Jo, to jsou ty venkovní věci. Tam jsem byl, ne? Jdeme dál. Fuj. Nazdár! Schladni, pavouku! 94 ze 100 pavouků, tyvo, já dostanu nějakou mega odměnu za pavouky. Tak to jsem zvědavej. Ještě 6 pavouků, doufám, že to bude nějaká pavoučí třeba maska, tyvo, nebo něco, nebo vohos nějaký pavoučí. Chci. We have another fight on our hands. Oh. Why am I not surprised? Why am I not surprised? Nic nevidíš. Nic nevidíš. Kluci, běžte se tam podívat, co to bylo. A taky se to děje tady. Už se to posralo. Hele, jakoby... Tady to mě sere, vole, tady ten útok prostě občas na mě nefunguje, přísám bohu. A do toho pavouci. Jasně, není problém. Máma, přišla máma. Jsem jí zastavil. Tyvo, druhá, dokonce jedovatá. Bombardo! Zakryjem pavoučici, zakryjem, to řekl, zaklejem. Trošku zmrznem, dáme jí bombardičku, sekačku.
You're not a bad chap. Těžká pohoda. You Gryffindors don't have a monopoly on bravery, you know. Revelio. Incendio. We can have a look around in peace. Tady toho bude víc. A rune symbol above the cavern door. Ranrock's loyalists never knew to look for it. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. I wouldn't be surprised to find a couple Incendio. Wasn't expecting that. To je pohodička, kámo. Už máme najetý. The warlord floated back to me as if no way. Ale pozor, tady se nám to začíná nějak nepříjemně napojovat na tu čarodějku. To je prostě zakázaná magie, která prostě něco teda zapříčinila, že se to nějak posralo v té době. Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. Check Sebastiana. Sebastiane. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganark was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. Here's are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. And now for the moment of truth. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. Jako proč, Sebastiane? I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Marrenweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know, goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh,
I know precisely what I'm saying. Unbelievable. Se nějak rozhořčil, chudák tady. Se tady vám zlomil v pase z toho. Tak. Co pak tu máme dále? 21:49. And the Shadow of Time. Imperio se naučíme. Tak teďka se na mě zrovna ale naštval Sebastian, takže... On mi hnedka zapomene, hele. Skočíme do katakomb, hele. Týpeček bude hnedka hodnej. Tohle jsem si ještě neotevřel, jo, nebo co? To je fakt kravina, ne? Ještě to nemám tady. Použijem tohle. Not sure how I'd fare in a little place like this. Počkej. Tady ten pán má něco, co chci já. Nice to see you again. Nice to see you as well. Už mlč, prosím tě. What do you have for sale? What do we have for sale? What are we in the market for today? Tohle chceme. Now, if you To like nemá what to, co potřebuju, sakra. be sure to come in and see me again. To víš, že jo, ale... Kámo, to nic nemáš, ty vole. Have I mentioned you're welcome to stop by any time? No, už to říkal minule. And wait for me in there. How nice to see you, my young friend. Hele, a už jsme zase v pohodě. Good. Jsme hnedka v klidu. That relic you mentioned? I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it, but I suspect if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. I'm ready to explore the catacomb. Let's go. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Počkej, udělal jsem to ty pavouky? To bylo v kombatu, ne? To budou pavouci, hele. Spiders, yeah. Dostali jsme, že antivenom. Tak jo, no. Mohlo by to být trošku lepší, ale budíš.
Felcroft Catacombs. I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Accio. Opening all of these is tempting. Zase spiders. Levioso. Expelliarmus. Bombarda. At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. Incendio. The rest of the tomb will be insect-free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. Accio. We're here for a reason. I'd say opening them all is Bych se justified. otočil a šel bych zpátky. Mám tady narazit na tyhle pavouky. K čemu to tady máme, sakra? Tamhle k tomu. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. Ježiš. Finding a chest in an Oh, hele. Brilliant. Dobrý statue. Revelio. Expelliarmus. Accio. Incendio. Leviosa. Crucio. Defender. Bombarda. Bombarda. We've read the world of another spider. I shall sleep better tonight. Depulso. Tomu rozumím. Incendio. Accio. Incendio. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Mm. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. There's something here by the altar. We're in the tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Co tady jako? Hromady kostí. Zase dávají na ten oltář. What did you find? Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius Curse. Really? Interesting. We need to Of course. Brilliant. There's more to this than even I imagined. Look, bones stacked oddly on either side of this archway. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. No bones. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Ještě jo.
We've made it this far, but clearly we have more to do. Aha. To je něco dalšího, trošku, tak to musím vyřešit tamto. Tady už tady moc daleko. Pořád to ještě není dost, ono se to má jako propojit asi. No jasný, proto jich je tady tolik. Guardium Leviosa. You've done it. You've done it. I knew we'd get through. I've done it. Yeah, no problemo. Nice. Nice. Se tady trošku opřem. Budou spidři budou. The student's diary mentions the Imperious curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Tak pojď do mě, ukaž mi to. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Dobře. No to přišlo teda celkem jednoduchý. A co si to dělá teda? Ovládne to týpka, no. Takže bojují proti sobě, jo. Ne. Takže. Jako by bylo jako kdyby byli companions. My tady to uděláme takhle. To dáme sem. To dáme sem. Leviosa. Incendio. To bylo ono? Incendio. Se teda pavučci moc nepředvedli. Tohle nic. Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How gracious of you. I try. I try. That worked. Nazdar, pavučku. Ty prej hrozně rád hoříš, nebo co? Accio. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Accio. Čeká v pavučině nějaký další pavouček. Tohle to se nedá nějak. Tady máme další kosti, jo. Ne, počkej, hele, to se musí pootvírat. Že tohle... Počkej. Co zasune samo? This looks different than what we faced before. No potřebujeme tohle... S tímhle.
aby se mi otevřelo tohle. Yes. Wingardium Leviosa. Na tohle potřebujeme tohle. Accio. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. Tak to. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. Díky. A to je zase knutí tam tady, tak já se jdu podívat tamhle, co je? Je. Je. Docela velký. Incendio. Confringo. Arresto Milánisu. Depulso. Crucio. Defender. Glacius. Bombarda. Glacius. Defender. Never knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? Incendio. Accio. Depulso. Ale jsou dobrý, docela zábavný ty katakomby. Confringo. Incendio. Baví mě. Revelio. Chtěl by to tady udělat všechno, ať se sem nemusím vracet už, ale... Spiders. Tak nic. Revelio. No tady je to docela zapeklitě složitý, tyvo. Revelio. This catacomb has suffered decay, just as the student's summary described. Pojď mi, je něco pořádného. Zlatá přilba. Nebo něco. Tady nic. Tady taky nic. Tady doprava. Taky nic momentálně. Tady to je zadělaný. Když jsem udělal tohle velký. Mě zajímalo, jestli jsem tam něco nevynechal ještě. Protože mám pocit, že tady jsem měl jít. No počkej, tam byla ještě jedna cesta. To nejde. Já tady ještě budu nějaké věci. Počkej, jakože odsud se nedá slíst? No už jsem se lek. No vidíš, tohle to musím udělat. Otázkou je, co to otvírá. Se nedivil, kdyby tohle, ale...
Na to ještě budu muset teda počkat chvíli. Tady něco je. No tak. Prosím tě. No, tady jsem přišel. Jsem to vedlo ještě, no, to mě taky zajímalo. Nearly slipped that. Expelliarmus. Incendio. Confringo. We've rid the world of all this grass. Incendio. It feels like a tomb. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems, often cave-ins. And then No vidíš, to bych tady nechal. Exactly. We'll be fine though. Potions už mám dost. Revelio. Už tady mám pocit, že jsem ještě šel do nějaký uličky a tu teďka nevidím. Tohle to není. Revelio. Tamhle zatím nemůžu. Tak jo, jdem tady. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Ahoj. Expelliarmus. Accio. Incendio. Expelliarmus. Ty vole, dvě maminy. Ty krávo, jo, tak jo, dobře. Tohle už je docela nepříjemný. Expelliarmus. Revelio. Accio. Tohle jsem fakt nechtěl. Bombarda. Ty vole, těch tady je. Až se to úplně klepe. Expelliarmus. For a moment there I thought that would never end. No, je těch pavouků tady. Confringo. Dead end. Lovely. Revelio. Nothing. Hold on. Tady něco Don't give up bude. yet. Nevzdávej se, ano. Accio. Hele. Nějaký tvar. Z těl. Sebastian. Hele. The relic. Look. Relic. Could it be? Could it be? Yeah. To bude ono. The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up.
We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea, but we're here for the relic. The note advises to leave the relic alone. I assure you, we were meant to find this. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. Tak snad se to neposere. Ale už je tady ten, jo. Revelio. To není dobrý. Co on tady jako dělá? Ominous. Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe this. How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. We need to stand together. Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not, Ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. I hope I don't regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Lumos. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. Cestou nám to vysvětlíš. Well, what happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance. That the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. No. You have my word, Sebastian. I never wanted to keep all this from Ominous. He just doesn't understand. And I didn't want to worry him all over again. Ježiš, já jsem tam nevyřešil tu jednu věc, ale teď už na to prdím. Tam bylo potřeba vyřešit, jak se dostat do té jedné místnosti. Že nebudu mít hotový všechny bedny odsaď. Sakra. As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. Jo. A to uděláme. Confringo. Mle zombík. To mě ani nedostřelím, to jo. Revelio. Confringo.
Počkej, tak... Já si legrandu ze mě. Takových zlatých věcí mám u sebe teďka. A ještě tady byla jedna nebo dvě? Tady byla jedna hore. Čámle. Proč si ho to udělal taky? A teda Expelliarmus, ne. No ještě to je jeden teda. No ale kde? Tamhle. Je to tamhle. Yes. Arresto momentum. Tak, jako trofej jsem si vzal jeho hlavu. Co zrovna, jestli teda zachráníme tu jeho ségru. I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like ominous. It'd only upset her. Bojím se, že se to posere. Dost se bojím, že se to posere. Hele, tady hoří. Tady hoří, vole. Tyhle to mi neříkej. Co se tady děje, sakra? Arresto momentum. Hele, hajzle! Buď dobrá, v klidu. Čau, se proletěl pěkně. Teď ji zachráníme. Ty šumejde. No to ne, na to zapomeň. What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian.
Stay away from her. From all of us. To je sračka. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Papa. Reparo. Reparo. Revelio. Tak čau slípky, líbil se vám fight? Jestli jo, tak nic neříkejte. Tak prej jo. Super. Budeme tady ještě něco repéro. Tak tohle je dobrý. 69 peněz, jo. Aha. Alohamora. Alohamora. Revelio. Alohamora. Jdem si pokecat se Strejdou. Off on another adventure, are we? What was he thinking? Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Why, Sebastian? Quest completed, ale teda nesplněný. We should speak with Mr. Bickle's friends. I believe I can. To je poprvé, co má nějaký jako negativní účinky to, že se učíme Dark Magic. Já samozřejmě chci mít umět všechno, protože chci být komplexní, já jsem dobrák, ale chápu to. Je to logický. Jak jsme na tom? 2,5 hodiny streamu, já jsem vyřízený. Jsme dneska hráli 2 hodiny s Bigem Apex, jsme trénovali na zítra. Zítra máme stream na Xbox.cz. Jsem chtěl, ať jsme ready a Biggy, ať se rozehraje, on to moc nemačká. Tak jestli mě tohle unavilo, pak jsem ještě stříhal nějaký videa. Nevím, přátelé. Jsem mrknul na questy. Mám toho tady ranec a nic z toho si mi dělat nechce. Teď jak jsem to zahlíd, tak jsem si uvědomil, že jsem hotový. Takže dneska to bude takovýhle kráťoulinký, ale včera jsem to dohnal obrovským stylem, když jsem streamoval 8,5 hodiny. Nemohl jsem se otrhnout, nemohl jsem jít spát nic, byl jsem úplně plný energie, to bylo skvělý. A dneska si ten čas využiju k něčemu dobrýmu, tady se už lehnu.
pustím si nějaký seroš, půjdu spát dřív, ráno vstanu. V 10 jsem doma, protože zítra mám jenom nějaký lehčí focení v jedné základce tady v Praze a pak budu pokračovat v tvorbě, streamování a tak. Takže zatím se loučím, přeju všem dobrou noc, no těm 2 lidem, z toho jeden tady není a druhý nevím, jestli tu je, nebo co. Každopádně i třeba vám, co koukáte ze záznamu, ať už na Trovu, na YouTube, a nebo na Twitchi. Dobrou noc, mějte se krásně, papa.